tady stojí, diriguje a nepomáhá nic, na co? More, tak to jsem nanosil Jašku sám dovnitř. Ale nekecej, vole. Tak dobře, tak jenom. A já jenom jednu tu bednu. No, Jašku jsem nanosil, dobře, to jsou okay. Jsou tam ty misky. Já to tady to, já říkám Gáďovi. Pane, máš na volá? Zdoukejte, vy zavolá. Díkej. Gáďovi, já říkám Gáďovi, Gabino. Už jste mi zavolá. Nechcete mi pomoct a dík von, nechcete to dvíka náhodou? Říkám ne, chci čuláka to ubít. Gáď, pojď, nespasil Gáďovi, Terezu. Tomáši, prosím tě. Gáď, co to donesu? Takže tady máme bar. Tady se to všechno natáčí. Gáď, co mu řekl, jestli nechce do mě kartu, stejno. Ha ha ha!